Dámy a pánové, ono se to nějak sešlo a díky Comic-Conu, který právě probíhá v těchto dnech, tak tu máme další trailer, další první poutávku k očekávanému filmu pro rok 2023, takže jo, to znamená další reakce. Dnes se podíváme na úplně první poutávku k filmové adaptaci Dungeons and Dragons s podtitulem Honor Among Thieves, což mi asi vždycky bude připomínat podtitul druhého Uncharted. Tuhle novou vysokorozpočtovou adaptaci, která doufejme dopadne líp než ten filmový pokus z roku 2000, který byl naprosto příšerný, i když v 8 letech jsem to měl docela rád. Má na starost dvojice scenáristů a režisérů John Francis Daley a Jonathan M. Goldstein. To je dvojka, která doposud sice nedělala žádný takhle vysokorozpočtový projekty, ale mají na kontě docela solidní reboot té bláznivé dovolené s Adam Helmsem a taky Noční hru, což je film s Rachel McAdams a Jasonem Batemanem. A musím říct, že právě v tomhle filmu ukázali, že i když dělají nějakou ansáblovou komedii, tak mají docela talent na akční scény. Ano, i v komediích. Což si myslím, že bude jeden z těch důvodů, proč se Paramount pro tuhle dvojici režisérů rozhodlo. Oni samozřejmě dokážou s malým rozpočtem udělat velké věci, mají docela dobrý timing na nějakou komedii a zároveň rozumí svým hercům a těm postavám. Dokážou mezi nimi vytvořit fakt zajímavé třecí plochy a to bude pro tohle filmový D&Dčko docela podstatný. Protože pokud nevíte, tak Honor Among Thieves má vyprávět takový ten tradiční příběh hrdinů, kteří se vydávají na strastiplnou dobrodružnou cestu, kde budou potkávat různorodé bytosti, nepřátelé, přátelé, lokace, fantasy prvky a zkrátka dobře se můžeme těšit po docela dlouhé době na velice hektickou akční jízdu ve fantasy hávu, která má tu výhodu, že může čerpat právě z D&D světa. Což je mimochodem potřeba vyhypit, že tvůrci se tady rozhodli navázat pomyslnou spolupráci, i když nebude asi úplně těsná, s lidma od D&Dčka z dračáku a využívat některých kampaní, některých příběhů a právě postav. Což si myslím, že pro fandy bude určitě pozitivní zpráva. Tenhle film ovšem není nějaký další pokus o Pána prstenu nebo Hru o trůny. Tohle skutečně bude daleko odvázanější, daleko uvolněnější, tak trochu si to samo ze sebe dělat srandu. A pokud bych to asi měl k něčemu přirovnat, a samotní tvůrci to takhle přirovnávají, tak je to něco jako ten seriál od Amazonu, že jo, Vox Machina. A upřímně tahle cesta je podle mě daleko logičtější už jenom kvůli tomu, co za sebou právě ti filmaři mají, ale taky kvůli tomu, že další pokus o rádoby Pána prstenů by se snesl s docela silnou kritikou, nebo lépe řečeno se silným přirovnáváním. Tady na ně nebude kladen takový nápor, takový očekávání a zároveň budou mít relativně volné ruce. Musím říct, že to, co mě osobně láká na tomhle projektu nejvíc, kromě toho, že to zas bude nějaký vysokorozpočtový fantasy, kterých není úplně mnoho, tak to je samotný casting, to, jak se tady tvůrcům povedlo dát dohromady ty lidi a za sebe musím říct, že to je sbírka docela zajímavých jmén a těším se na jejich interakce. Hlavním lídrem téhle družiny, téhle skupiny bude Bart v podání Chrisa Pina, což je herec, který je tak trochu mým man crushem, naprosto ho miluju a kromě Star Treku on nemá úplně nějakou funkční, řekněme komerční franšízu, přestože ho posledních 20 let furt vydáváte v nějakých filmech či seriálech. Já ho naprosto žeru, miluju ho a doufám, že tohle bude jeden z těch projektů, který mu uspěje, protože on si to hrozně zaslouží a pro mě osobně je to třeba jeden z top 10 nejsympatičtějších současných hollywoodských herců. Zároveň tu budeme mít i válečnici Barbarku, kterou si zahraje Michelle Rodriguezová, což upřímně asi k jejímu hereckému talentu bude sedět, protože tahle bude jenom máchat svalama a svou sekerou, takže docela trefný casting, tu určitě znáte hlavně z Rychlá zbysile. Dále uvidíme Paladina, což je taky důležitá třída v těchto skupinách dračákovských. A toho si zahraje Regé Jean Page, který ho znáte z Bridgertonových, ale teďkom se mihne na Netflixu i v Greymanovi Všedy muži. Těšit se můžeme i na mága, čaroděje, kouzelníka, jak chcete, Justice Smise, který ho si budete pamatovat asi nejvíc z Jurských světů, případně z Pikachua. Uvidíme i Sophie Lillis, která už dlouhou dobu někde nehrála. Tady se zhostí druidky, která se bude transformovat do různých zvířat, což je docela cool postava, not gonna lie. Tu znáte třeba z obou pokračování It. No a v neposlední řadě tu máme Hugha Granta jakožto asi hlavního záporáka. On je popisován jako Rogue, což je klasa, kterou určitě znáte z dračáku, ale typuje se, nebo ve velkým se mluví o tom, že právě on je ten hlavní zlosin, což by dávalo docela smysl. Hugh Grant v poslední době je úplně na koni, zatímco vaše maminy či tátového budou znát z 20 let starých komedií, jako je, já nevím, Notting Hill a další, tak v poslední době jede v projektech, jako jsou Gentlemani, nebo teď právě Operace Fortune, takže z tohoto hlediska si myslím, že má fakt dobře našlápnuto a hrát v nějakým fantasy spektáklu záporáka, to si myslím, že je něco, co by absolutně nikdo ještě před lety od něj vůbec nečekal. Takže jo, za mě hodně vytříbený casting, hodně zajímavých postav mezi sebou a strašně se těším na tu jejich společnou dynamiku. Pro představení tohoto filmu to bude úplně všechno, takže si pojďme teď pustit první ukázku, která se prezentovala na letošním Comic-Conu, vyšla myslím už včera z vaší perspektivy a já jsem se teda rozhodl, že se na to poprvé podívám tady přímo s vámi. Pak si samozřejmě o té ukázce řekneme něco víc, jak se mi to líbí, nelíbí a probereme to trochu víc. Tak už konec keců, hoďme si kostkou a pojďme se podívat. Jinak koukáme na otitulkovanou verzi od Total filmu, děkujeme. Here's the thing. We're a team of thieves. Sně zlodějčci. You're bound to make enemies.
OK. Sometimes those enemies come looking for revenge. Teď to zapálí, že? Ty vole, docela masivní scény. Ty sety jsou docela pěkný, tyjo. Velkolepý. Truth be told, OK, hudba je víc taková modernější. Wow. We didn't mean to unleash the greatest evil the world has ever known. But we're gonna fix it. So how do we pull that off? Figure it out over a drink? Probably best. You need to give us a fighting chance. We're gonna need strength. You got this, right? I know you don't. Jasně, Michel bude drtíček, no? We also need courage. Magic. Představení týmu. And you. What the fuck? Co to je? To je sova a medvěd? What is that again? It's an owl bear. Medvědovír, OK. Wow. There is evil here. Ty kokos. I'm glad he's on our side. To je najetý. This one's dangerous. Nekecej! Whatever happens. Pasti... Želatina! We'll be ready. OK. Čest zlodějů, jo, v češtině. What is it exactly that you bring to this? I'm a planner. I make plans. You've already made the plan, so... If the existing plan fails, I make a new plan. So you make plans that fail? No. He also plays the lute. Not relevant. Hraje na loutnu, takže co chcete být, že jo, po něm. Wow, tak to je pro mě obrovský překvapení. Já jsem od toho čekal takovou tu, ano, řekněme, uvolněnou fajn jízdu, která bude prostě šílenost. A ono to vlastně takový je, ale překvapuje mě, jak dobře to vypadá. A to teprve jsme nějakých 7-8 měsíců před premiérou filmu, takže CGI a všechno se bude ještě vylepšovat. Ano, určitě je potřeba říct, že některý CGI vypadají hodně uměle a je tam ten takzvaný digibordel, ale vzhledem k tomu, že ještě máme fakt docela dlouhý čas, tak si myslím, že to úplně nevadí. Co mě to ale extrémně prodává, a kde to CGI tak trochu jako u mě lítá pryč, tak to je právě ten charakter nebo ta energie, která z toho cáká. Jo, působí to fakt jak typická komedie od Dua těch režisérů, jenom s tím rozdílem, že tentokrát dostali nějaký 150 milionový budget, docela velký casting a můžou si v tom fantasy světě dělat, co chtějí. Podle mě fanoušci budou úplně nadšení, že tu máme želatinovou kostku nebo želatinovou krychli, jak je to v češtině přesně. Máme tady i trepku, tyjo, jakože tu truhlu, že jo, s jazykem. Hele, super, to jsou přesně takový ty easter eggy, které podle mě fanoušci D&Dčka budou milovat. A těch je tam určitě milion. Já akorát nejsem takový velký znalec, jo, takže z tohoto hlediska úplně to nemůžu rozebírat. Ale strašně se mi líbí, že z toho fakt jako dýchá to D&Dčko. To si myslím, že je základ, protože ten film se jmenuje podle D&Dčka a fakt to působí jako taková ta rozverná kampaň několika nesourodných postav, která něco posrala a teď se bude muset rozhodnout to jako napravit, i když úplně to není v jejich povahách. Chris Pine tady podle mě úplně nádherně jako balancuje mezi nějakým Marigoldem ze Zaklínače plus třeba tím Kirkem ze Star Treku, jo? Je to taková kombinace těchto dvou postav a musím říct, že konkrétně jeho postava, ten lídr, který tu bandu dává dohromady a který ano, tady má loutnu a pravděpodobně ani nebude moc bojovat, spíš se ze všeho bude vykecávat, tak to je fakt jako charakter, který mně osobně přijde dost zajímavý, dost sympatický a strašně se na něho těší. I na tu interakci s dalšíma lidma. On to podle mě bude docela táhnout, přestože tu vidíme, že Michelle Rodriguezová tady bude furt s někým fajtit. Bude to taková ta uštěpačná, věčně jako satirická ženská, případně ten reggae žán, který tady prostě bude asi tím totálním motherfuckerem, který bude všechny kosit, jo, svým mečem, jakožto velký paladin. Líbí se mi, jak je to rozvrstvený, jo, když se představí ty jednotlivé postavy, máte pocit, že budou svým vlastním charakterem, každý z nich je dostatečně odlišný, každého z nich si podle mě oblíbí právě jiný specifický druh diváka a tohle mají fakt velice dobře vymyšleno. Hrozně mě baví ta energie, fakt ten drive, který ta ukázka má. Baví mě, že ten svět je takovej rozverný, takovej klukovský, takovej fakt jako divokej, šílený, ale zároveň tam pořád na každém rohu stojí to nebezpečí. Baví mě dokonce i ta hudba, což já většinou tady tu kombinaci nějaké rockové moderní pecky s fantasy hávem nemám úplně rád. Baví mě dokonce i ten samotný vizuál, který ano, už jsem řekl, není v tom CGI úplně přesný. Toho CGI je tady až moc, ale z nějakého konkrétního důvodu, jak je to podaný, jak je to takový jako uvolněný, tak mi to vlastně úplně nevadí. A strašně se divím, že jsme tu dlouhou dobu neměli něco takhle střiženého. Když se podívám třeba na rok 2000 až 2010, přijde mi, že tam se víc
experimentovalo s takovými podobnými výplachy, hlavně v tom fantasy světě, ale v poslední době se spíš každý snaží v té televizi na streamingu udělat tady přesně novou hru o trůny nebo Lotra, jo, vidíme to třeba s Kolem času a dalšími. Takže tohle mi přijde fakt sympatický. Na nic si to nehraje, chce to být prostě úplně vypalovačka totální a podle mě ten první trailer, který je fakt šťavnatý na to, že ta premiéra tak daleko, tak úplně přesně splňuje svoje zadání a fakt podle mě dokáže, alespoň z mé perspektivy, nalákat hromady lidí do kina. Protože to působí jakože fakt zábavně, nemůžu si pomoct. Ano, ono to určitě bude blbý. Ano, ono to určitě nebude nějak úžasný, ale bude to přesně takový ten typ blockbusteru, který si podle mě diváci užijí a neutrhne jim to úplně mozek z hlavy. No hele, já se asi vážně těším, což je teda cool, vůbec bych to nečekal, ale tohle mi přijde hodně hodně sympatický. No tak jo, tak mi dejte vědět, jak vám to přijde. Dejte vědět, pokud tady třeba hrajete dračák, pokud máte nějaký pravidelný session, kdy hrajete, tak jak na vás to působí, speciálně na vás. To by mě hodně zajímalo, jestli vám to jako kazí právě ten váš fandom, nebo naopak si říkáte, že by to nemuselo dopadnout špatně, ale myslím si, že horší než ten film z roku 2000 to fakt nebude. A zároveň, pokud jste se třeba v tomhle videu dozvěděli něco nového, anebo jestli se vám líbila ta reakce a moje povídání, tak budu moc rád za nějaký palce nahoru, za nějakou tu diskuzi, případně hoďte odběr, ať vám neutečou příští videa. Dole pod videem, když kliknete na zobrazit více, tak máte spoustu odkazů, ať už na sociální sítě. Teďkom, jak jsem řekl, probíhá Comic-Con. Já na novinkovém mixu na Instagramu házím jednu novinku za druhou, takže určitě o to nechcete přijít, takže určitě sledujte ten feed. No a v neposlední řadě pro mé stále diváky na tomhle kanálu, tak popřemýšlejte, pokud třeba náhodou mě nechcete i finančně podpořit v rámci členství. Kromě toho, že budete mít nějaké emotikony speciální pro tenhle kanál, tak samozřejmě i nějaké předpremiéry videí plus nějaký pravidelný feed a pravidelný updaty. Fakticky velikánské díky vám všem, kdo mě podporujete, jste skvělí, jste úžasní, videa vznikají hlavně kvůli vám. No a pro ty z vás, co byste se báli, že to teď je poslední dobou samá reakce, tak ono je to spojený i s tím Comic-Conem, ale nebojte se, mám v plánu skoro na každý den, vlastně pokud to klapne, tak na každý den až do středy nějaký to videjko a všechno bude odlišný, takže hype is fucking real. No tak jo, dámy a pánové, pro tohle video to bude úplně všechno. Díky za pozornost a já jdu dokončit tohle video, jdu ho sestříhat a pak jdu pracovat zase na dalším. V tomhle vedru je to trochu bolest, ale hádám, že to vedro cítíme úplně všichni, takže hlavně se držte a žerte nějakou zmrzlinu. Mějte se krásně a uvidíme se, nebo uslyšíme zase někdy příště. Nebo taky ne.